Dobrý večer, vážení diváci, vítáme vás u dalšího streamu Fotoškoda Fest. Naším dnešním hostem je kameraman divoké přírody Lukáš Pich. Ahoj. Ahoj, Lukáši. Lukáš, vlastně, jak už ho tak znáte, tak vešel ve známost, nebo aspoň pro mě vešel ve známost takovým hezkým showreelem o divoký přírodě, samozřejmě převážně z Čech, nebo vlastně hlavně z Čech, viď? Prakticky převážně z Čech. No. A taky jste s ním mohli vidět pořád, jak točí, který vlastně pravidelně vypouštíme ven. Mm-hmm. Sešli jsme se u krásný bobří hráze, bobřího hradu a bylo to strašně fajn, takže na to se určitě mrkněte. Ale Lukáši, díky, že jsi dorazil znovu. Já moc děkuji za pozvání. V poměrně krátkém horizontu, jsi zkrátka populární. No, to se nedá nic dělat. No ale co teďko, protože ty jsi říkal, kluci, když mě budete chtít na Fotoškoda Fest, tak je to jako nejvypětější období v roce pro moji práci, kdy já opravdu makám a nemůžu vám nic slíbit. Mm-hmm. Co vlastně točíš a kdy jako se rozjíždí ta tvoje točící sezóna? No, těžko říct, co natáčím, protože já tohle dobu většinou nevím, co se bude dít další den. A hodně často se mně stane, že z ničeho nic něco objevím v lese a vím, že teďka si prostě potřebuji vyhradit třeba týden na to, abych si vyčekal dobrý počasí, abych to tam mohl jít natáčet, takže já prostě potřebuji mít volno. Ale máme teďka s kolegy třeba dutinu kulíšků ve 2 metrech, na kterou bude svítit zapadající slunce, takže tam by se určitě dali natočit nějaký zajímavý věci. Obcházím doupný stromy, kde jsou datly, protože bych si rád natočil nějaké ještě záběry datlů zase. Mm-hmm. A vypadá to, že už jich několik mám a dokonce teď jsme točili i víry u mladých, takže je toho spousta a ještě mám různý plány, které musím teprve zjistit, jestli se mě to povede, ale vždycky ten konec května a celý ten červen, to jako já vím, že prakticky každý den někam vyjíždím, i když nemám plán, ono se vždycky něco jako najde. Mm-hmm. Kameraman divoké přírody, takže jsi vlastně přímo spjatý s tou sezóností té přírody. Teďko aktuálně je to sezóna hnízdění, já nevím, páření všeho. A mláďat, všeho. Úplně všeho. Teď se děje úplně všechno naraz, takže to období zhruba od začátku dubna do třeba půlky července, jako tam se děje úplně všechno a člověk neví co, takže já vždycky natočím nějakých pár témat, najednou zjistím, že je polovina léta a že je spoustu věcí, co jsem měl v plánu, tak jsem ani nestihl vůbec a strašně rychle to uteče. Ale tady to je zajímavý fenomén, protože s kolegy fotografy se o tom dost bavím, říkám, jako, hele, to středohoří teď už bude v takovém tom topu a už jako mírně za, nebo ještě lepší příklad, ten česnek, jako jo, medvědí. Už to bude vrcholit, ale možná už to jako, ale ještě se to dá. Mm-hmm. Tak máš to taky takhle, že ti jako přijde, že každý rok jsi to propást, nebo už jsi měl nějaký jaro, který si řekl, jo, teď jsem to jako zvládl, tohle jaro, jsem spokojený. Já většinou mívám jako roky, kdy strávím úplně to celé jaro venku a pak si řeknu, jestli jsem toho jako postíhal hodně, anebo málo. Ale nikdy se mně nestalo, že bych stihl natočit všechno, co jsem si přece vzal, nebo co by mě zajímalo, protože příroda je zkrátka nevyčerpatelná studnice a vždycky na konci jara si řeknu, tak tohle taky ne. Nebo nemusí to být ani na konci jara, protože to je kolikrát, že nějaké věci se dějou třeba konkrétně jenom týden nebo 2 týdny v té přírodě a zrovna je třeba špatný počasí a najednou ty 2 týdny uplynou a člověk si řekne, tak letos zase ne, možná příští rok. Takže nikdy se nestihne všechno. Když se bavíš o tom týdnu nebo 2 týdnech, tak jsi mi úplně nahrál otázku na to, že kdo fotí nebo točí přírodu, tak by rád viděl skokany při tom jejich typickém čase, kdy zmodrají, na jak dlouho to je, ale o jakou žábu se vůbec jedná? Myslíš ostronose, skokany, ty modré. No to je hodně náročná věc, protože oni zmodrají dostatečně atraktivně jenom za předpokladu, že jsou slunečné dny, že je teplo celkem a to třeba letos moc nebylo. Jinak oni vlezou do vody, spáří se tam, možná trošku tak jako zblednou, ale když je oblačno, tak vůbec nejsou tak hezky modří, jak to z těch fotek vždycky všichni znáte. Takže mně přijde, že letos to asi ani nebylo, i když letos jsem se jim nevěnoval. No a ta doba jejich zmodrání trvá, jako dle mých zkušeností, tak třeba 2-3 dny. Dejme tomu možná 4, prostě v řádu několika dnů takhle. A teď jako trefit to, kdy to přesně bude, jestli už tam ti skokani jsou, jestli jsou modří, jestli jich tam bude dostatek a jestli budou třeba někde blízko u břehu, aby člověk nemusel jako lézt do vody mezi ty jejich snůžky a rušit je tam nebo je ohrožovat, tak to je vždycky jako náhoda. A to je třeba právě taková ta věc, že když si člověk řekne, že to by rád natočil, tak
najednou z ničeho nic zjistí, že a ono to proběhlo minulý víkend a teď už to nebude, tak zase nic. A je to prostě hrozně náročné to vytipovat a trefit to. No u těch žab můžeme ještě chvíli zůstat. Já si pamatuju, že vlastně, když si vzpomínám na tvoje jméno, tak první, co se mi vybaví, je tvoje opatrné našlapování nějaký lesní silničce, která vede do jakýsi chatové oblasti. Nebo kam. Dokonce jsi tam i psal poměrně dlouhý příspěvek. A to už je možná 2 roky zpátky. Myslíš ty ropušky. No. Co to je za věc? No, to je zase taková věc, která se docela těžce vytipovává, když se bude dít. A sice, když se normální ropuchy obecné, když se půlci přemění už vlastně v malé žabky, tak oni ve strašně obrovských počtech vylezou z těch rybníků nebo z té vody, kde se vyvíjeli, a vydávají se směrem na souš, jako do polí, na louky, do lesů a podobně. A to je potom vyloženě mravenčení, že je úplně plná zem těch malých ropušek. A když je to třeba někde, kde je nějaká turistická cesta nebo nedej bože silnice, tak prostě lidé, co tam chodí, jezdí na kolech nebo jezdí v autě, tak jich strašně moc zlikvidují, bohužel. A vždycky to záleží, jak se k tomu ti lidé postaví, protože tam třeba, kde já jsem to natáčel, tak já jsem schválně natáčel takhle svoje nohy, jak se snažím mezi těma žabkama projít, abych na žádnou nešlápl, a jak je to strašně náročný, protože jsou tam prostě tisíce. A kolem mě jezdí jako cyklisté na kole skrz ty žabky, chodí tam s pejskem běhat, vůbec si toho absolutně nevšímají a ty tam jenom stojíš a říkáš si jako, nevidíte, že je tady plná zem živých tvorů nebo co? A i když tam člověk třeba dá nějakou ceduli, tak pak zjistíš, že tam stejně někdo jede na kole, když se ho zeptáš, proč tam tudy zrovna jede, tak řekne, no já bych to jinak musel objíždět tady 200 metrů. Tak si říkáš, no tak jako dobře, no teda. Jako oni ty žabky jsou na to dělané, že jich je právě tolik a počítá se s tím, že spousta z nich se nedožije té dospělosti, ale těch nástrah v přírodě už tak mají dostatek všelijací jako predátoři a podobné věci, takže jako ti lidé jim moc nepřidávají naděje, no. Takhle. No a k tomu rozmnožování ještě jsi říkal, hledám doupné stromy. Víš třeba, kolik času strávíš jako v tom terénu, když takhle seš, já nevím, dejme tomu třeba, kdyby si řekl, ale za květen, mimo teda rozhovoru, který tady s vámi mám, tak... to je strašně těžko říct, záleží, co konkrétně hledám, ale třeba s těma datlama já mám vytipovaných, dejme tomu, 10 lokalit, který stojí za to zkontrolovat, kde vím, že jsou jako fajn dutiny, kde by se ti datli dali natáčet. Takže se musí objet těch 10 lokalit, ty jsou, dejme tomu, každá třeba do 20-30 kilometrů, teď je to tam na místě třeba na půl hodiny to projít a to je jako jenom to jedno téma z těch mnoha, který si řeknu, že by se třeba jako dalo zpracovat a to pak jako obcházím všelijak, když třeba jedu někde zrovna kolem toho místa, tak to využiju a zastavím se tam, nebo někdy tam jedu s tím, že se mě tam povede najít něco dalšího, ale víceméně takhle přes to jaro, když vyloženě neprší nebo není špatné počasí, tak skoro každý den jako chodím někde venku, protože nejčastěji se zajímavé věci nachází v momentech, kdy to neplánuješ, takže ono jako stačí většinou vymyslet si tak zhruba třeba, co by se tam dalo najít, jít se potom podívat a zpravidla najdeš něco dalšího, co se pak dá natáčet. No, potvrzuju, včera jsem vlastně byl u cvrčka takhle a natáčel jsem ho a fotil jsem si ho, ale zabrousil jsem si to a to bylo vlastně proto, že jsem šel na místo, kde byla dutina špačku a pak jsem říkal, to je takový blbý kompozičně. Seš jako velmi pečlivý na kompozici? Já se pak k tomu tématu stročka vrátím. Ale... No hodně. To jako, já když hledám třeba ta hnízda ptáku nebo nějaké větve, kde se dá něco natočit nebo noru, tak nestačí najít jenom to hnízdo nebo noru, ale musí to být ještě jako estetické zase. Protože za prvé nechceš natáčet ošklivý věci, že jo? A za druhé já tam potom strávím takových hodin nebo dní a potom dalších hodin až dní editací toho výsledného videa. Tak chceš, aby to za něco stálo, ten strávený čas, že jo? Je potřeba na to trošku myslet, takže se mi to musí líbit. A třeba nějaké hnízdo, co je někde do proti světla, proti nebi a bylo by to vyloženě jenom dokumentační, tak na to je příliš moc jiných věcí, které vypadají lépe, takže třeba u těch datlů konkrétně potřebuju, aby to bylo někde ve svahu relativně nízko, abych já se dostal na jejich úroveň a aby na pozadí bylo něco zeleného ideálně, takže třeba protější svah a takový hnízd jako šafránu, protože datli většinou hnízdí tak třeba od 8 metrů výš na těch stromech, takže jako bez šance. Je to trošku složitý. No.
No, ale k té kompozici vlastně a k tomu, k těm hnízdům a tak dále, k tomu samozřejmě patří to, že ty, když to natáčíš, tak určitým způsobem, ať chceš nebo nechceš méně či více, zasahuješ nějakým způsobem do života těch živočichů. Mm-hmm. Samozřejmě z tvojí historie vím, že ty se do něj snažíš zasáhnout skoro vůbec, nebo co možná nejméně, mm-hmm. ale říkal jsem například toho cvrčka včera, že jsem ho jako natáčel, fotil a pak jsem se na ty, já jsem to i viděl jako v té kompozici, ale zrovna jsem sebou prostě neměl třeba nůžtičky mm-hmm. a přes tu jeho noru malou, tak byly prostě takový tři stébla a pak jsem říkal, já to vlastně ani nemůžu nikam dát, protože teďko se tam asi pravděpodobně chci vrátit a ty tři stébla maličký, který se ho, ale jedno se ho tak jako dotýká, když vyleze z té nory, mm-hmm. těch 5 cm možná vylezen, tak vlastně nemůžu pustit ty předchozí záběry, protože v těch dalších záběrech by nějaký bystré oko mohlo vidět, že jsem ty tři stébla odstranil. Mm-hmm. Myslíš si, že takovejhle zásah je ještě v pohodě nebo není? Vždycky záleží od té konkrétní situace. Jako myslím si, že speciálně u hnízda cvrčka by to asi moc nevadilo, když to člověk uštípne nůžtičkama, protože oni chtějí, aby ta nora, aby to tam hezky znělo, že jo? Aby se tam mohli předvádět. Takže tam si myslím, že to třeba nevadí. Ale dá se udělat třeba i to, že jenom ty stébla ohneš na tu chvilku, kdy to budeš natáčet, něčím je tam zatížíš a po natáčení zase vrátíš do té původní polohy. Což není problém. Tak, tak. Ale pak třeba, když se bavíme o těch ptačích hnízdech, s tím, že tam dost často zavazí nějaká větvička třeba v záběru nebo něco, tak to je potřeba hodně pečlivě to posoudit, protože záleží, jestli je to větvička, která třeba vyrůstá přímo z té větve nebo z toho stromu, kde oni mají to hnízdo a slouží k zakrytí nebo k maskování toho hnízda, aby ho neviděli různí predátoři a podobně, tak v tom případě odstraňovat nějakou větev, to je fakt blbost, to je prasárna, to je neetické. Ale když ty třeba sedíš od toho hnízda někde x metrů daleko a někde v cestě trčí větev, která s tím hnízdem už nemá nic společného, tak tu třeba oříznout, to zase jako není problém úplně. Takže je potřeba se zamyslet, jestli to si to ta zvířata nějakým způsobem může ohrozit. A v případě, že jo, tak to určitě nedělat, ale jinak se dá tomu trošku pomoci, té kompozici. Ty jsi říkal, že objíždíme s kamarády, nebo máme teďko nalezenou dutinu, kulíška 2 metry vysoko, bude ani svítit zapadající sluníčko, to je nádherná situace. Snad. Takže s někým spolupracuješ takhle v terénu? Spolupracuju s ornitology, kolikrát s arachnology, s herpetology a tak. Já mám sice takovou trošku úchylku, že mě nejvíc baví si ty věci k natáčení najít sám, protože z toho má člověk potom největší radost. Je to trošku kontraproduktivní, protože pak strávím spoustu času tím samotným hledáním v terénu. Ale zase mám potom třeba o těch zvířatech co říct a můžu tam napsat nějaký zajímavosti z jejich života, než kdyby mě někdo jenom posadil na to místo, odsaď to natáčej, tak to je trošku nuda. Ale co se týče třeba konkrétně těch sov, tak tam to, kdyby chtěl člověk dohledávat, tak může celý jaro dělat jenom toto a nic jiného nestihne, protože to je neuvěřitelně časově náročné, takže třeba tam si nechám rád pomoct zrovna. Ale zase od jiných kolegů, který fotí zvířata, tak vím, že vlastně tam ta linka mezi fotografama té přírody anebo všema, který se o to zajímají, takže nechci s přímo profíkama, ale je nějakýma amatérama, zapálenýma amatérama a těma ochranářema a třeba ještě myslivcema je vlastně velmi tenká. Jak ty se jako pohybuješ tady v těch třech rozmezích? Tvorba, ochrana přírody a myslivost, jako jak vychází se všema těma zájmovýma skupinama v té přírodě? No, co se týče vědeckých pracovníků nějakých nebo specialistů, tak s těma vycházím z pravidla velmi dobře, protože když už mě znají, tak ví, jaký mám přístup k přírodě a že se snažím zachovat vždycky tu scénu co nejpřirozenější, aby ty zvířata nebyly ve stresu a ještě se potom snažím kolikrát i ve svých příspěvcích na sociálních sítích na to upozorňovat a poukazovat, že je potřeba se chovat opatrně, takže ti se mnou většinou problém nemají, nebo mě i sami třeba poradí, jak to udělat tak, aby to bylo bezpečné, víš, třeba u těch sov, dejme tomu. A zároveň ty záběry samotné, já věřím tomu, že z nich je to potom poznat, jestli to zvíře během té akce bylo v pohodě nebo ne, protože když by nějak třeba stresovitě dýchalo nebo se pořád otáčelo na kameru, tak je poznat, že se bálo, že měl strach a že zkrátka nebylo úplně v pořádku. Což na fotkách kolikrát poznat být nemusí, ale u toho videa mě to prostě prozradí. Takže já, i kdybych si představil, že se nebudu chovat hezky, tak ty záběry to potom zkrátka vyzradí. Takže já musím s těma zvířatama nakládat ohleduplně, ať chci nebo ne.
No a co se týče myslivců, tam je to trošku různé, záleží vždycky na tom, co je to za člověka, to se nedá házet všichni do jednoho pytle, někteří taky moje záběry znají, mají je rádi a třeba mi pomůžou i něco najít. A pak se najdou i tací, kteří jakmile vidí u lesa nějaké cizí auto, někoho jiného než myslivce, notabene, když tam má člověk kameru a případně by mohl zachytit něco třeba nechtěného, co veřejnost nemá vědět, tak už jsem se samozřejmě setkal s nějakými případy, že mě šli z lesa vyhánět, že už by mě tam neradi viděli a podobně. Ale je to prostě jako o lidech, tak jako, tak jako vždycky. To je strašný jako věčná taková ta tématika, tady to se řeší neustále. Nicméně v našem předchozím videu, ještě jednou to připomenu, pokud to chcete vidět, tak je to náš pravidelný seriál, jak fotí, nebo v Lukášově případě, jak točí. Mrkněte na to, je to na tomhle tom vlastně kanálu, kde tohle video bude uložený. Tam si provalil to, že nebo provalil, zkrátka si řekl, že si přešel na Panasonic GH6. Je to tak. Proč vůbec využíváš foťák nebo kameru, hybridní přístroj s mikro čtyřtřetinovým snímačem? Teď se všeobecně jako říká, že čím větší snímač, tím pojme víc světla, čím menší, tím to jako má vliv na to ISO a tak dále, prostě šumí to. Tak to je první věc. To je pravda, ale já jsem velice specifický případ, a sice, že já na natáčení těch zvířat potřebuju co nejdelší ohnisko a ten čtyřtřetinový snímač mi každé ohnisko násobí dvakrát. Jasný. Takže já když mám třeba nasazenou šestistovku, tak natáčím vlastně na 1200 mm. A dlouhé ohnisko je pro moje natáčení zvířat alfa a omega, to je moje naprostá priorita. A i ty malý snímače dneska už to ISO dokážou vyhnat do poměrně snesitelných hodnot. Samozřejmě nevyrovná se to úplně full frameu, ale pro mě... Neřešíš to v podstatě tolik. Je to pro mě prostě priorita mít co nejdelší to ohnisko. Takže proto. A říkal jsi druhou věc, která je asi důležitější, než to, jestli to šumí nebo nešumí, je to, že to má určitý funkce, který jako jiný přístroj nemá. Tady v tom jaký? Tak není to úplně, že to jiný přístroj nemá, ale má to ty funkce, které já požaduju, nebo které jsem chtěl, a to je záznam 4K ve 100 nebo potažmo 120 snímcích, abych potom mohl to video zhruba 4x zpomalovat, protože to mě vždycky v minulosti vadilo, že to odlišovalo moje videa od těch velkých produkcí a velkých dokumentů, že já to prostě nemám dostatečně zpomalené proti ním, když jsem točil třeba do jenom 50 oken, takže teď už naštěstí to ty foťáky začínají mít. A zároveň ta GH6 natáčí i do 5,7K v 50 oknech, což znamená, že můžu potom dělat i nějaké výřezy. A když je nějaké zvíře třeba hodně daleko, tak to dokážu využít, protože to mě taky trošku chybělo doteď. A hlavně je to malý kompaktní přístroj, je to lehký, dá se to dát potom i třeba na nějaký gorilapod, když se natáčí makro, dejme tomu. Takže se s tím prostě dobře pracuje a spousta záběrů, třeba které bych s velkou kamerou nebyl schopen natočit, tak s tím malým foťákem je dokážu pořídit. To byla právě moje další otázka, proč jsi vlastně přešel z takový tý klasický filmový kamery, která je prostě většinou nějaká krychle nebo něco kvádra, aby se to vešlo do nějakého rigu, na jakoby takovýhle přístroj. Je to právě kvůli tomu jednoduššímu ovládání, člověk toho sebou nemusí tolik tahat, umí to už to stejné vlastně, není tam nutně potřeba náhledový monitor, pokud ho člověk nechce kvůli něčemu využít. A je nějaká taková pohodlnost té práce s tím, potom když člověk někde se trmácí lesem zajelenem třeba, nebo něco takového přes spadané stromy, tak prostě je to jednodušší. A hlavně ten foťák je utěsněný proti prachu a povětrnostním vlivům, když to ta kamera je daleko náchylnější k tomu, když třeba prší, tak by se musela nějak schovávat, když to tady ten foťák by to měl zvládnout úplně bez problému, takže je to s ním i zábavnější. Ale i přesto tu techniku chráníš terénu nebo jí dost našetříš? Jaký jsi člověk technice? Já si myslím, že ji chráním docela dost. Já vždycky, když jsem prodával nějakou starší techniku použitou, tak se lidi divili, jak to, že je v tak dobrém stavu, když s tím chodím do toho lesa. Ale já, jak točím na ta dlouhá ohniska, tak prostě prakticky vždycky ten foťák je někde na stativu, takže se neválí nikde v bahně nebo v prachu a podobně, takže já si myslím, že jsem na ní docela opatrný. Jako občas, když mě zastihne nějaký lehký deštík venku, který jsem nečekal, tak se hold stane, ale to ta technika vydrží a když prší třeba víc, tak se schovám do maskovacího stanu a tam jsem v suchu, takže nic takového extra náročného s ní neprovádím vlastně. A lidi si dost často představují, že vlastně kameramani a fotografové přírody
aby natočili ty zvířata, tak ty jste o tom maskování řekl, ale tak si představuju, že se někde pohybují neustále v nějakých hejkalech a maskovacích sítích a tak dál. A je to pravidlem, nebo jde vlastně i normálně přijít, jak bych to řekl, v civilním oblečení nějaký jako subtilnějších barev do lesa a něco vytvořit? To zase záleží, co se jde natáčet. Když jdeš natáčet nějaký hmyz, obojživelníky, plazy, tak tam samozřejmě se není proč maskovat, protože oni před tebou prostě neutečou. A potom je rozdíl hlavně mezi savci a ptáky, protože u savců stačí buď to mít nějaké to nenápadné oblečení, anebo třeba maskovací oblek takzvaného hejkala, který z tebe udělá takové to křoví. Jak to lidi znají z fotek třeba nějakých válečných snajperů a podobně, tak něco takového třeba nosím. Není to úplně nutně potřeba, jako znám lidi, kteří chodí v nějakém hnědém nebo zeleném oblečení a když se nehýbou, tak to úplně stačí, ale hodit si přes sebe toho hejkala není žádný problém, takže když je tam šance, že mě to třeba pomůže a kolikrát se mně stalo, že ke mně přijde srnec na 2 metry a když je dobrý vítr, tak prostě nic netuší, takže já si to na sebe většinou dávám a maskuju tím i tu kameru potom, ale co se týče ptáků, tak na naprostou většinu situací to nestačí. Že ptáci v našich podmínkách tady ve střední Evropě, pokud to nejsou nějací vyloženě měščtí, kteří jsou zvyklí v parcích na lidi, tak tam je to buď anebo, že buď to o tobě prostě ví a tolerujou tě, anebo o tobě nesmí vědět vůbec. A na to ten hejkal nestačí, protože při tom focení nebo filmování stejně se člověk nějak hýbe při ostření nebo pohybuje se a ti ptáci to okamžitě uvidí. Takže tam je potřeba využívat potom buď to maskovací stan, ze kterého kouká jen ten samotný objektiv a člověk vůbec není vidět, anebo si člověk může zbudovat vlastnoručně třeba nějaký úkryt z maskovacích sítí, který pak vypadá podobně, že to je nějaká taková boudička, nebo si vyloženě postavit nějaký pevný kryt ze dřeva, třeba z prken, ale prostě, aby ho vůbec nebylo vidět. Takže přístupy jsou různé. A protože ten hejkal, máš ještě třeba nějaký další věci, které by si popsal k tomu maskování? Protože, jak říkám, ten hejkal to je taková nejznámější věc a lidi to často řeší a tak, ale to třeba nějaký maskovací sítě nebo něco takového, máš nějaký takový tip pro lidi, kteří by třeba chtěli si něco takového pořídit, kde by jako měli začít? No, existuje toho spousta. Je to tak, že většinou člověk začne s maskovacíma sítěma, protože se dají pořídit poměrně levně, můžeš si jich koupit obrovskou ruli a udělat si z nich třeba i nějaký ty kryty. Já jsem tak začínal taky. Ale když potom je člověk ochoten trošku do toho víc zainvestovat, tak ten stan maskovací je úplně absolutně jiná liga, protože tam potom na místě nemusíš vůbec trávit čas rušením zvířat, že tam stavíš nějaký úkryt nebo něco tam prostě přijdeš. Má to pružinovou konstrukci, která se ti sama rozbalí, ty to maximálně kolíkama připevníš do země a prostě během minuty jsi schopen zalézt, schovat se a neprostupuje tam žádný světlo, třeba je problém s těma maskovacíma sítěma, může se stát, když sedíš v protisvětle, tak jakmile se tam trošku někde pohneš, tak plaší ptáci jako třeba volavky registrují tu tvou siluetu a může je to vyplašit, když to v tom stanu, to má většinou černý vnitřek, je tam tma a můžeš se klidně i protáhnout nebo pohnout, ti ptáci tě nevidí, vidíš do stran okýnkama, takže já ty maskovací sítě od jisté doby už moc nepoužívám, protože vlastně není na co. Buď to mám hejkala, který ho na sebe obleču normálně jako bundu a kalhoty, tím pádem nemusím nějak přidržovat nebo nosit, je to normálně komfortní, nechytají se za to žádné jako větvičky nebo tak, protože to je z takového docela dobrýho materiálu. A nebo potom někde sedím a nehýbu se a tam je nejjednodušší si sednout v tom stanu. Potom. Takže já jsem maskovačky víceméně vyřadil. Nějaké doma samozřejmě mám, když je nějaká zvláštní situace, třeba kde mám sedět na nějakém místě a ten stan by se tam nevešel třeba, že tam je omezené místo, tak se dá třeba z nějakých kolíků udělat si z té maskovačky provizorní úkryt, ale na prosté většině případů používám tady ty dvě metody. Tak jsme hezky probrali foťáky, maskovačky a už jsme to tady dneska nakousli před natáčením. Editace videa. Je u videa pravidlem, že ten edit zabere, nebo že je to vlastně polovina fotky, protože u fotek mi to tak přijde. Tam je prostě důležitá kompozice, pak to nějak technicky zvládnout, ale pak to samozřejmě i dobře naeditovat. Dobře tu fotku v počítači vyvolat. Je to u videa to samý? Je to horší. Editace toho videa to je naprosto nekonečná věc a člověk se s tím může pachtit podle toho, co chce udělat, tak
strašně dlouho, ale než se vůbec ty záběry proberou, vyberou se ty, který potom chceš použít, než si to nějak setřídíš celé, potom musíš vymyslet vlastně koncept toho videa, jestli to má být dlouhý dokument, nebo jestli chceš jenom hodit samotný záběr na Instagram, nebo jestli to bude hudební klip, jestli tam bude zvuk, nebude tam zvuk. Prostě musíš vymyslet nějak, co z toho bude, což u fotky většinou z tě fotku upravíš a je z toho fotka, to bývá jednodušší. Potom samozřejmě se to musí sestříhat, potom se to musí nabarvit, stejně jako se edituje fotka barevně, tak se edituje video. A je to zase náročnější, protože je tam pohyb, ta scéna se mění, takže třeba nějaké maskování prostě zabere víc času. Potom zvuk je kapitola sama pro sebe, protože hodně často se ten zvuk vytváří v postprodukci úplně od píky, protože buď to třeba nenatočíš vůbec nic, že se ti to nepovede v terénu, nebo je ten zvuk nějaký špatný, nebo minimálně jako já, třeba když zpívá nějaký pták nebo něco, tak chceš, aby ten zvuk byl bohatší, tak ještě do zákulisí přidáš třeba nějaké zvučení potůčku nebo něco takového, co samozřejmě ten mikrofon nezachytil. Pište si, jo, tady máte nějaký typy, no. Pultový. A pak taky ten samotný export videa, když už to máš všechno hotový, tak záleží na síle tvého počítače, ale to taky samozřejmě nějak trvá. A poměrně náročněji se to prezentuje než fotka, protože různé platformy mají všelijaká omezení, trvá to déle. Nedá se z toho udělat tak jednoduše výstava, že to pověsíš na zeď, takže prostě s videem je oproti fotkám strašné práce a hodně často se setkávám s tím, že fotografové, když už je začne to focení nudit, tak si řeknou, že by bylo fajn ty obrázky rozhýbat a zkusit si nějaké video. Tak si toho trošku natočí, zkusí to nějak zpracovat a zjistí, že je to tak strašná drbačka, že už s tím nechtějí mít nic společného a od té doby už nikdy nic nenatočí potom. To už... Je pravda, že já poslední dobou začínám mít takový jako mix, tak třeba já jsem v tom přechodu teďko, ne. Je to tak, že já se vlastně vždycky to zvíře fotím, ale když můžu, tak jako podpůrnej takový třeba 15-vteřinový záběr, typicky třeba střízlík zpívá na na kořenech prostě vyvráceného stromu, tak tam prostě si to musíš nahrát, protože to je tak nádherná věc. No. Takovým tom předjaří, ještě třeba ti do toho zasněží trochu, když... Tak to je úplně úžasná věc, ale stejně nevím, jak bych to jako dál, nemám vlastně jakoby workflow, kde bych to jako nějak uplatňoval jinak, než zájmově, než jako pro, rozumíš, ty se tím živíš a už jsi se jako vypracoval, když to pro mě to nemá žádnou ani komerční hodnotu a jak prostě se rodina rozšiřuje, tak všechno, co dělám, musí mít nějakou komerční hodnotu. Prostě je to tak. Jako. Je to všechno spousta práce a mě se právě vždycky lidi ptají, jestli zároveň i fotím, tak to já vůbec nefotím, protože já kolikrát nestíhám ani natočit to, co bych rád, natož, abych u toho ještě fotil a obojí to za něco stálo. To se prostě nedá stíhat dohromady a dokonce já většinou říkám, že jsem měl to štěstí, že na rozdíl od mnohých jsem začal nejdřív natáčet. A ne fotit. Protože když pak člověk zjistí, co to video obnáší, tak se na to většinou vykašle, nebo hodně často. Kdežto já, když jsem začal nejdřív natáčet, tak jsem si na to už tak nějak jako zvykl. A vlastně v začátcích jsem si říkal, že bych mohl nějakou tu fotku i zkusit. Ale pak jsem měl dokonce trošku strach, že kdybych zjistil, jak je to vlastně snazší a snáze prezentovatelný a všechno, že bych jako konvertoval k fotce a přišlo mě to škoda, protože kameramanů moc není. Takže já se od fotek držím dál a vyloženě jenom natáčím. Tady od toho zpracování možná ještě se hodí říct, jaký program používáš na zpracování a proč? Stříhám v DaVinci Resolve, protože to je nejlepší program na editaci barev právě. To byl vlastně původně program na barvení a někteří lidi mu vytýkali, že tam nemá dostatek nástrojů právě na samotnou editaci nebo nějaké 3D efekty a podobně, které já stejně nepoužívám. Ale postupem času je to stále lepší, těch funkcí tam přibývá. A když jsem třeba kdysi zkoušel Adobe Premiere, tak mě třeba nějak nesedlo a to pracovní prostředí jsem si zamiloval daleko víc v tom DaVinci, takže už stříhám od té doby v tom a nic jiného by se mě nechtělo používat. Ale rozhodně to není asi o tom, že by ta Premiere byla špatná, ona je asi dobrá, jenom prostě workflow. Záleží na tom, co tam člověk chce dělat samozřejmě. Co se týče barevných úprav, tak tam mi opravdu sedl ten Resolve daleko lépe. A nějak, je to prostě o preferencích, každému se líbí něco jiného. To je, když se lidi budou hádat, jestli je lepší Canon, Nikon, Sony nebo něco, tak stejně nakonec vítězí nějaké emoce, tak tady je to asi podobné trošku. Já si myslím, že skutečně je to o tom, že tyhle ty programy, jak jsem právě říkal, ono jich moc není, protože fakt jich je v tom topu, jich je pár,
který získávají ty peníze zpět, aby to vyvíjeli furt dál. No, a Resolve je jeden z nich. No hlavní jsou asi tak tři, no. Buď no. to je to premiéra, nebo je to Final Cut, a pak je to DaVinci Resolve. A možná... After Effects jsou napojený na premiéru, ne? To asi. Je taky Adobečko, no. A no. možná ještě Edius, někdo stříhá třeba v tom. A ještě ale... vlastně Sony Vegas, ale to už dneska bych řekl, že je hodně jako pryč. To už je trošku nižší level. Jo, tam už se jako nedá udělat těch věcí tolik. A třeba konkrétně právě ten Resolve, co se týče těch barevných úprav, se kterými já se docela dost piplám, tak to si myslím, že je jako poměrně bezkonkurenční. A možná ještě teda jedna věc k té specifikaci, než přijdu zase k jinému konceptu. Proč se skloňuje u videa 4.2.2 10 bit, já nevím kolik bit a všechno, možná je to pro spoustu lidí zavádějící, a co je to log a S-log a C-log, já nevím co všechno, takže... Jo, no 10 bit to je barevná hloubka, která, když to hodně zjednoduším, tak to znamená, že čím vyšší je, tím větší možnost má člověk potom v postprocesu si s těma barvama hrát a potáhat je. Spousta kamer nebo foťáků už dneska točí dokonce i do RAVu, kde ta možnost je potom samozřejmě ještě vyšší, ale toto je nějaký takový mezikrok mezi tím, takový nějaký donedávna ještě standard. Takže já třeba dřív, když jsem natáčel ještě i s Panasonicem GH5 nebo GH5S, tak ty měli ve 4K v 50 snímcích jenom 8-bitový záznam, který ve většině případů mě i stačil na to barvení, ale když je tam třeba nějaký hodně rozpatlaný bokeh a člověk chce udělat třeba vinětaci, tak v těchto místech už se ten obraz začne rozpadat a jsou tam takové jako pruhy, bending, kostičky a už to prostě nestačí. Kdežto ten 10 bit pro moje účely bohatě stačí. Protože já nedělám třeba nějaké komerční videoklipy, kde člověk chce z modrého oblečení udělat žluté nebo nějaké takové až tak úplně dramatické úpravy, takže mě na to, abych přidal kontrast, něco třeba zesvětlil, stmavil a podobně, tak mě to úplně bohatě stačí. A co se týče toho logu, tak to je takový vlastně šedý, nekontrastní, nebarevný barevný profil, do kterého se natáčí, protože on zachovává daleko větší dynamický rozsah. Což znamená, že jsou prokreslenější stíny a světla potom. A je poměrně dost snadné potom v postprocesu ten kontrast a barevnost vrátit zpátky do toho záběru, aniž by se to nějak degradovalo. A teď jsem se ztratil. Co jsem chtěl říct, no a máš prostě daleko větší možnost, co se týče toho dynamického rozsahu, posouvat to, kam potřebuješ a přizpůsobit ten obraz tomu. To znamená, že pro lidi, kteří v tomhle tom začínáte, je to asi tak, jako kdybyste fotili do JPEGu a do RAVu. To prostě se nedá. Ten log je něco, řekl bych, takový jako krok mezi JPEGem a RAVem, tak ještě něco mezi tím uprostřed toho videa, protože RAV je zase potom objemově je daleko náročnější, ty soubory jsou úplně neuvěřitelně obrovské potom, většinou teda, když člověk točí do hodně objemného RAVu, takže toto je takový něco mezi tím. K tomu RAVu ještě to je pro technický geeky, tak si pamatuju, že v době, kdy byl prostě 5D Mark II hitem úplným a vlastně jako dostupnou zrcadlovkou s Full HD videem, tak si pamatuju, že byl určitý jako hack nějaký, že jsi nahrál nějaký program na paměťovou kartu a pak jsi to nějak... To bylo, myslím, Magic Lantern. No. A spustil jsi to z té karty a vlastně si jako měl nový menu a jedno z těch možností byla nahrávat do RAVu. Chci si vlastně jako nevím představit s tehdejšíma jako rychlostí těch karet, který jsi do toho dal. Nevím, to jsem nedělal. Nedělal jsi to. V té době... Já si myslím, že buď to, teď nevím přesně, co to je už za roky, ale buď to jsem točil s GH4 nějak. To bylo asi 2008, 2009, něco takového 10, možná ta 5D Mark II, nevím ani. Tak to jsem měl ještě nějakou páskovou mini DV kameru, Canon XH1, to jsem tak nějak teprve jako začínal s tím víceméně, takže to jsem ještě neřešil. No, no ale od technikálí každý příběh, každý video, i když vím, že ty máš vlastně jako dva směry nějak toho natáčení a tvorby, tak by měl mít jako nějaký úvod, měl by mít asi, nebo jak se vůbec dá se se zvířatama vyprávět příběh, dejme tomu, že by si chtěl to hnízdění datlů jako zmapovat od prostředí až po to, jak vyvedou ty mláďata. Dá se vůbec něco takového vytvořit? Jako děláš něco takového? No dá se samozřejmě. Já funguji... Co bys poradil lidem, aby jako jak to mají ten příběh uchopit, já vím, že se to asi jako nedá úplně stihnout, ale... No, pokud chtějí mít lidé příběh, tak základem je natočit ty záběry ve více různých velikostech.
je potřeba mít natočený nějaký celek s tím prostředím ideálně, aby bylo vidět, kde se ta scéna odehrává. Potom nějaký třeba takzvaný polocelek, kde to zvíře už je vidět, ale není to vyloženě nějaký detail. Je tam třeba kus taky, dejme tomu, těch datlůků z toho stromu, jak tam ten datel přilétá, třeba trošku z dálky. A potom ideálně mít udělaný nějaký detail, kde je třeba jenom samotná hlava toho ptáka, jak krmí ty mláďata, protože potom se to na sebe dá šroubovat, protože při střihu to je jedno z takových základních pravidel a člověk to pozná, když to střihne na sebe, že když spojíš dva záběry ve stejné velikosti nebo v podobné velikosti, tak to nefunguje a nastane tam takové pro člověka zvláštní škubnutí, jako co se to stalo, kam jsme se to teď přemístili, tak to prostě nefunguje, je potřeba na sebe šroubovat záběry v různých velikostech. Takže ideálně třeba ten celek, potom ten detail a zase zpátky na ten polocelek, takže sehnat více různých velikostí. Pokud ovšem člověk nenatáčí třeba, nevím, do 8K, nebo dejme tomu jenom do 4K, ale výstup dělá třeba v HDčku a může si to oříznout. Aha, jasně. Tak to samozřejmě je taková cesta, jak to obejít, ale vzhledem k tomu, že dneska spousta videí už se i na internet nahrává ve 4K, jak to dělám třeba já, tak už je to trošku náročnější, to už by bylo opravdu potřeba natáčet v 8K ty záběry, aby se to dalo potom vyřezávat. No a to je, když člověk nemá dvě kamery nebo dva foťáky, tak to je samozřejmě hodně náročné, protože když se tam zrovna děje ta akce, tak není čas mezi tím zoomovat a měnit tu kompozici, protože všechno se odehrává poměrně dost rychle. Takže i já tak nějak jsem vždycky hodně rád, když se mě povede vůbec nějakých pár těch záběrů sehnat v různých velikostech a potom už jenom záleží, co chce člověk tím videem říct, nebo jestli tam nějaký příběh chce do toho propašovat, to už pak záleží zase na tom střihu samotné. Zajímavý potom ještě přišlo nějaký podpůrný zvuky. Protože ty, jak jsi říkal, že vlastně neděláš tady to, na co jsem se tě ptal, ale děláš spíš to, že natáčíš záběry do tvého archivu, a vlastně, takže vlastně neděláš to, že bys si řekl bys, tuhle tu sezónu si sjedu právě dokument o datlech a třeba ho někdo koupí, nebo to takhle nefunguje. Ty prostě jedeš archiv. Tak to nedělám. No. Já se soustředím na to, když najdu nějakou dobrou příležitost v přírodě něco natočit, tak abych to vytěžil. Většinou, když je třeba zadání nějakého filmu, tak je to obráceně. V ideálním případě. Že se vymyslí nějaký scénář, co by tak v tom filmu mělo být, co by se mělo natočit. A pak se stává, že ten kameraman sedí v tom lese, nedaří se mu natočit to, co chce. Kolem něho se odehrává 20 různých dalších věcí, které by byly úplně úžasné na záběrech, byly by naprosto super, ale on má prostě to zadání a nemůže se věnovat ničemu jinému. Což jsem si v minulosti taky vyzkoušel a hodně mě to frustrovalo. Takže já se snažím prostě během toho roku nazbírat co nejvíc těch věcí, který mám po ruce. A když se točí dokument nějaký, tak tam zpravidla bývá i spousta záběrů krajiny, bývají to záběry z dronu nebo už minimálně z nějakých sliderů, aby se to třeba hýbalo. A je to vlastně disciplína sama pro sebe, na kterou jsou zase jiní lidé, kteří se na to specializují. A hodně často se člověku nepodaří natočit to oboje dohromady, protože na to prostě není čas. Takže mě by se kolikrát potom stávalo, že já třeba natočím nějaké hnízdící ptáky, zjistím, že nemám tu krajinu, ale mezi tím se třeba les nějak jinak zalistí, nebo není počasí, nebo mám zase jiné věci na natáčení a trávit den tím, že se budu vracet, nevím, 50 kilometrů na to místo, abych si tam udělal záběr toho lesa, to je prostě hrozně neefektivní, takže častokrát se mi to ani nepovede a pak ten záběr buď to nemám, nebo tam dávám třeba nějaké jiné prostředí, ale mě to nevadí, protože já jsem prostě kameraman zvířat, takže se primárně soustředím na ty záběry samotných zvířat. Když se mě povede nějaké prostředí dotočit, tak je to samozřejmě paráda, ale nesoustředím se moc na tu krajinu, protože to je prostě zase jiné odvětví. No a ty zvuky, jak jsi říkal, že do střihu třeba si dáš potůček a tak dále, tvoříš si zvukovou knihovnu a myslíš si, že je to dobrá cesta? Záleží, jak moc bohatý zvuk tam člověk chce mít, ale já sebou nosím rekorder s mikrofonem, nebo třeba když někde natáčím, tak to nechám zároveň někde vedle sebe nahrávat, takže si tvořím knihovnu různých prostředí, u řeky, u potoka a podobně, nebo různých ptačích hlasů, protože při tom střihu potom člověk jako když najde. Když třeba
natáčíš něco, nějaká zvířata, která žádné zvuky nevydávají, dejme tomu hady nebo něco podobného, a třeba zrovna fouká vítr, nespívají tam žádní ptáci a vlastně tam v tom zvuku nic není, tak to video potom nepůsobí dobře, protože zvuk je minimálně polovina toho vjemu, takže já potom zhodnotím, na jakém místě jsem to natáčel a vezmu si nějaké prostředí, které tomu odpovídá, aby to k sobě sedělo, a ten zvuk nahradím a potom je to úplně něčem jiném. Takže to je zajímavá informace a vlastně to jde trošku ruku v ruce s tím, co jsme se o tom bavili s kolegou, natáčíme, že prostě ta zvuková knihovna, a je to tady ten rekorder, to je vlastně dneska strašně dostupná věc, pár tisíc korun, velmi kvalitní přístroje. A je to maličký. No, takže to je fakt dobrá věc. A přijde mi to, že pro kreativní lidi, když se nebudeme zaměřovat jenom na to, že něco potřebujeme vytěžit, tak je to prostě strašně jako hezká věc si to třeba i pustit. Já třeba si takhle, už ho mám hezky poměrně, si myslím, nahranýho, ale stejně si každý rok zkusím nějak nově nahrát slavíka. A ještě jsem se to neomrzel. Když to u hudby se tohle říct nedá, to někdy se nějakou hudbu omrzím, ale to prostě poslouchám furt. No, to jo, je to tak. No, takže tak. No. Někteří filmaři dokonce tvrdí, že zvuk má, co se týče toho výsledného vjemu, že je vlastně důležitější než samotný obraz. Myslím si teda, že to platí hlavně u videí, kde třeba mluví člověk a když ten zvuk je nekvalitně nahraný, že třeba tomu člověku není rozumět, tak obraz může být jakkoliv super, ale nebudeš se na to chtít dívat. Takže tady u té přírody to asi neplatí až tolik, ale když tam prostě hezky zpívají ptáčci, nebo když zvíře skočí do vody a ono to šplouchne, tak jak bys předpokládal, tak je to zase úplně někde v nové dimenzi a je to zase něco úplně nového. Už jsi tady mluvil hodně o sociálních sítích a vždycky mi přijde fajn s těma kreativcema takhle na volný noze zabrousit na to, jak pracují na nějaký svojí reklamě, nebo jak se jako propagují a tak dále. Co vlastně využíváš za sociální sítě a děláš na tom? Děláš nějakou strategii třeba, nebo jsou různý přístupy? Já obecně nejsem příliš strategický člověk, takže moc té strategie nemám, ale je to tak, že těžiště mých videí je na YouTube, kde jsou v největší kvalitě. Jsou tam všechna pohromadě, takže tam bych lidi rád odkázal. Potom jsem hodně aktivní na Facebooku, protože tam je spousta různých přírodovědných skupin zaměřené na pavouky, na ptáky, na všechno možné a soustředí se tam i hodně vědců nebo těch odborníků, kteří se o to zajímají, takže pak se ty videa dají jednoduše nazdílet tam a ta komunita je tam zajímavá. A zejména tam nejsou taková omezení jako třeba na Instagramu, co se týče délky textu, formátu videa a podobně, takže je to takové lepší. A na Instagram teda přidávám videa taky občas nějaká, ale hodně to flákám, protože v tomhle jsem trošku asi černá ovce a Instagram poměrně dost nemám rád, takže to tam dávám jen tak nějak z donucení, že tam je taky poměrně široké publikum, které už třeba na Facebook nechodí, tak se to snažím spát i tam, ale to je tak spíš na pozadí jenom. No a co se týče toho marketingu, tak budu na tom asi muset zapracovat trošku víc, protože se snažím tu svou práci teďka lehce překlopit, abych měl nějaké finanční zdroje i z těch samotných videí pro veřejnost, nejenom z licencování videí, protože to nemá žádný moc hlubší význam a nikdo mě podle toho potom nenajde. Takže se budu muset víc snažit, ale občas třeba, když mám na konci roku nějaký sestřih z celé té sezóny, který vím, že pravděpodobně se lidem bude líbit a bude se třeba líbit lidem, které primárně nezajímá příroda, ale prostě je to zajímavé z hubu a podobně, tak to třeba na Facebooku zasponzoruju, aby se to dostalo k více lidem. A asi jako to funguje nejlíp, protože na Facebooku už mám skoro nějakých 22 tisíc sledujících nebo něco takového, když to na YouTube jenom nějakých 11 a na Instagramu asi 2, takže tam je to znát, že tam je to trošku upozaděné. No. Ty jo, možná zajímavý tip pro tebe. Měli jsme zase v tom pořadu, jak fotí Viktora Máchu, industriálního fotografa, který už to dělá 13 let, říkal, myslím, že. A říkal, že pro něj jakoby nejzajímavější pracovně a biznesově a sociální sítě LinkedIn. A je to zajímavý, ale říkal, já tam jedu čistě v angličtině a postupem času se stalo to, že já tam dám prostě, teďko, že třeba hodně s ním byly rozhovory díky tomu Azovstalu, kde on tam fotil v těch ocelárnách,
Ale říkal, tak se prostě stalo to, že já jsem dal fotky socláren a začali mě sledovat ty manažeři a ty lidi zkrátka, kteří jsou tady v těch podnicích u kormidla. Mm-hmm. Pak si od něj začali kupovat printy, kalendáře třeba, mm-hmm. jo, aby jim zpracoval a tak dále. Začali dokonce i, byly to vlastně cesta k tomu, jak se dostat, protože on říkal, to je vlastně nejtěžší, často to schoří na tom, že sice je nějaký ředitel podniku, pak je nějaký něco ještě podniku a pak je majitel a oni se mezi sebou nedohodnou a i když to ty dva povolají, tak ten třetí to zatrhne z nějakého důvodu a já tam chodit nemůžu. Takže možná, že tady to specifické odvětví natáčení přírody třeba by si našlo i svoje profesionálnější trošku publikum právě na tom LinkedIn. Tak to je třeba, dobrý tip. Můžu to vyzkoušet. Můžeš to vyzkoušet. Dobrá. Lukáši, mi ještě se je vlastně asi dobrý říct, už jsi říkal teda Facebook, Lukáš Pich, kameraman přírody, je to tak? Instagram Lukáš Pich. A ještě máš nějaký Patreon, kde tě lidi můžou podporovat, pokud nebo... Založil jsem nedávno Patreon právě, abych trošku teda překlopil tu finanční stránku, že stávalo se mi, že mi lidé psali, jestli můžou nějak mou práci podpořit, protože to třeba někteří ví, kolik strašných hodin sežere ta editace videí a nic z toho. Tak jsem to založil kvůli tomu a začal, tam je potřeba vždycky přidat nějaký bonus, který člověk neuvidí jinde. Tak jsem si řekl, že by mohlo být zajímavé s lidmi sdílet něco trošku ze zákulisí, jak vypadá právě to maskování, co teď třeba zrovna dělám, nebo dejme tomu nějaké obrázky z fotopastí, které běžně nepřidávám na svoje sociální sítě, tak je tam nějaký takový bonusový materiál, takže kdo by chtěl trošku nakouknout pod pokličku toho natáčení, tak se může přidat na mojí stránce na Patreonu. A tam tě taky najdou samozřejmě pod tvojím jménem. Tak. Je to tak, tak a plánuješ ještě nějaký web do budoucna? Zatím upřímně řečeno ne, protože v tom nevidím moc ty benefity. Stejně videa si většina lidí pouští na těch sociálních sítích a většinou já třeba, kdybych byl rád, aby se mě trošku rozjelo to YouTube a dostal, abych tam dostal lidi třeba z Instagramu nebo z Facebooku, tak zjišťuju, že to hrozně nefunguje. A nedají se lidi přetahovat mezi jednotlivýma platformama, protože si to prostě vždycky prohlédnou tam, kde zrovna jsou a nikam jinam se jim z toho odcházet nechce. Takže ještě, abych lidi tahal někam na svůj externí web, to nějak mi přijde, že nemá úplně užitek. To je tak, jako když člověk zhání třeba nějaké klienty, tak je samozřejmě dobrý to mít kvůli nějakému, dejme tomu, image, ale já vlastně klienty moc nezháním, já mám prostě hotové záběry, které když někdo potřebuje, tak si je může koupit, ale nepotřebuju se prezentovat s nějakým svým CVčkem nebo něco podobného, takže mně přijde, že ten web zatím moc nemá smysl, ale třeba jednou, až se začnu nudit, tak k tomu přistoupím ještě. No a moje poslední otázka, Lukáši, co ty a natáčení v zahraničí? Už jsme to říkali, že vlastně velká převážná většina nebo asi všechny záběry jsou zkrátka z České republiky, ale to zahraničí prostě nás všechny láká. Proč to ještě neskusil? Já mám, jak jsme se bavili jednou s Petrem Janem Jurečkou, tak já mám to štěstí, že mě to moc neláká natáčet zahraničí, protože já jsem zaprvé dost mizerný cestovatel. Plánovat nějakou expedici na rok dopředu a trávit tím strašného času nějakého hledání zdrojů a podobně, tak mě to hrozně nebaví. A zároveň mě stejně už archiv záběrů, které mám natočené tady, natolik přetéká, že já teď stříhám videa, která jsou 2-3 roky stará, takže já mám těch záběrů spoustu i tady. A hlavně tady to lépe znám, mám tady spoustu třeba znalostí o těch zvířatech, co by se dalo natočit zajímavého, co bych lidem rád ukázal, takže já mám pořád jako nevyčerpanou studnici věcí, které by se daly natáčet tady. Takže v zahraničí už pak tam spíš jedu jenom si odpočnout na dovolenou a přijde mně, že když tam něco natočím, tak pro mě to nebude zajímavější, než to, co se mě podaří natočit tady. Bude to jako podobně zajímavé a nestíhám zpracovávat ani to, co mám tady, takže nějak zatím nebyla potřeba. Tady jsi řekl strašně důležitou informaci a to je to, že já to tady znám a znám, jak se ty zvířata chovají. Myslíš si, že tohle je úplně ta nejvíc jako důležitá věc, nehledě na techniku, jakou máš, maskování a tak dále, že znát to, co točíš? Je to rozhodně jeden z nejdůležitějších aspektů, ta jako technika samozřejmě je taky potřeba, aby to nějak vypadalo, ale pokud chce člověk zachytit nějaký zajímavý moment, tak se v tom zvířeti musí vyznat. Zároveň
je potřeba se chovat ohleduplně a tím zvířatům nějak neuškodit, což když někdo neví, jaká ta zvířata mají nároky, nebo jak se tenhle konkrétní druh ptáka třeba chová, tak jim prostě může ublížit, což je potom samozřejmě špatně a vrhá to špatné světlo na veškeré fotografy přírody nebo kameramany. A zároveň mně přijde, že třeba mě lidi sledují i proto, že já vždycky tím videím dokážu o těch zvířatech něco napsat, nějakou informaci, nějaký zážitek nebo něco, co já vím, co třeba se člověk nikdy i nedočte v knížkách. Hmm. Když jenom přijedeš, já nevím, do Kostariky, vyfotíš tam ptáka, o kterém nic nevíš, pácneš to na sociální síť a napíšeš tam popisek, nevím, kuk, tak to mně přijde, že je tak jako polovina úspěchu. Takže já se snažím těžit z toho, že předávám lidem něco, co já znám. Dobře. Tak to je určitě zajímavý přístup a chvályhodný, takže doufáme, že v tom budeš pokračovat. Já taky. A popřejeme hodně štěstí s dalšíma záběrama krásný naší české přírody. Díky moc. Díky, že jsi dorazil. Bylo mi potěšením. Na vás, milí diváci, se budu těšit při dalším streamu Fotoškoda Festu. Mějte se fajn a dobrou noc.